Od 21. dubna spěchejte ke svému knihkupci. 20 zásadních knižních novinek. Výhodné akční nabídky. Soutěž o hodnotné ceny. Hlavní cena Bible Dalí v hodnotě 76 000 korun. Ano, kniha Petra Šabacha jako dárek ke každé z 20 novinek. Ve dnech od 21. dubna do 13. května navštivte svého knihkupce. Jednou z 20 zásadních novinek je i titul Tři tragédie. K novince zdarma povídky Petra Šabacha. Knihomanie. No to je super.